Vítejte na závodech Petit Prix 2018, na závodech v orientačním běhu, který pro vás připravuje TJ Tatrany Jablonec nad Nisou. My pořádáme tyto závody už od roku 2003, což znamená, že už máme 16. ročník této akce. Vždy to pořádáme na jiném místě. Petit Prix, chtěli jsme se trošku odlišovat. Malá cena Jablonce. Nemusí vždycky být jenom Grand Prix, ale také někdy i Petit Prix. 3, 2, 1, start! Orientační běh je úžasný sport v přírodě. Člověk zaběhne do lesa. A pokud není vysloveně profesionál, tak může si tam v úvozovkách dělat, co chce. Někteří tam třeba kromě toho, že hledají kontroly, sbírají houby, někteří prostě, když nemůžou, tak zpomalí. A to si myslím, že je velice, velice pěkné na tom sportu. A další věc je ta, že to dělají celé rodiny. Takže tady najdeme děti, jejich rodiče, ale také jejich prarodiče. Fyzicky náročný, co jsme čekali. Bylo to hodně náročný, ale bylo to krásný, takže se to vykompenzovalo. Vím, co jsem se ztratil, jsem běžel špatně. Šus, sportuj s námi!